mám my čakať od vás? No, ja budu spívať. Kdybych si měla vybrat, jestli bych byla slepá nebo hluchá, tak bych určitě byla radši slepá, protože bez hudby se pro mě žít nedá. Snad je to ve hvězdách. Uvidíme, jak to dopadne. No, my taky doufáme, že je to ve hvězdách. Já jsem od malička koukám na talent. Vždycky jsem si řekla, tam jednou budu stát. A teď jsem tady. Já se jmenuji Týna Mrázková, přišla jsem vám zaspívat písničku Peace in Christ. Od koho to je? Znáte to? To je písnička, která je společná pro křesťany po celém světě. Proč jste se přihlásila? Strašně mě úplně naplňuje, když vidím, že jsou lidi šťastní z toho, co já dělám. Tak se do toho puste a Bůh s vámi. There is peace in Christ when we learn of him. Let them come alive if we know him. There is peace in Christ. To je dobrý. Jak je to krásný a jakou to má sílu, když člověk, který zpívá, ví, o čem zpívá. Já jsem vám to věřila a bylo to krásný. Vy jste asi prvá s tímto žánrem v talentě. Dobře jste urobili, že jste sem přišla. Malo to prostě sílu a tu lásku, co jste chceli. Takže já vám gratuluji. A já to shrnu tak po česky. Bylo to boží. Čtyřikrát ráno postupujete. Zjavně pán Božko tomu pomáhal. Já v to věřím. My v to taky věříme.